videa na Lidl jsem se dozvěděl, že řeším blbosti, zbytečnosti, které mě rozumím. Takže dneska máme video o důležité věci, které rozumím. Zdar, tady Staroida, čtvrtek, vítám u dalšího videa. No, říkal jsem si, že si nedám po takovým vydatným videu, jako bylo včera, pauzu, ale nakonec téma nějaký vyplynulo, tak proč ne. Když jsem na to dostal dotaz, jestli budu točit na Babiše a Faltýnka, protože to je přece jenom asi důležitější než malý zaretušovaný křížky pro nikoho. Tak já vám k tomu něco řeknu, no, když jako nedáte. Ne, je to zajímavý, jo. Jak víme, tak je zbavili teda té imunity a co teďka bude následovat. A k tomu zkusím nějaký vylet svůj dát. Jo, takže si nejdřív řekneme o celém tom divadle a potom v druhé části o tom, co bude následovat a nějaký můj záměr, teda záměr, závěr, co si o tom myslím já. Tak jdem na to. Tak jo, včera došlo k tomu zbavení imunity. Bylo to divadlo, jak se tak jako říkalo a to říkali přímo ty mluvčí tam a tak, co tam před něco říkali, no tak jako z mýho pohledu to vlastně divadlo bylo. Protože prostě tam stojí ten hlavní argument, že se ano vždycky zaklínalo tím i v programu, že imunita je zbytečná, že byste měla vázat jenom na projevy v parlamentu. A mají to i v nějakých těch svých stanovách, že když bude někdo obviněný, tak prostě hnedka se vzdá mandátu a kdo ví co. Jo, takže to je ono, ale k tomu se ještě dostanu. Spíš vypichnu nějaký zajímavosti. Dobrý bylo, co tam poznamenal Zaorálek, že největší tragédie je, ne že se tady řeší nějaké obvinění jednoho teda z předních politiků, ale že prostě tamhle za barákem nám stávkují učitelé, policajti a za to, že se furt neřeší ty jejich platy a tak, že to je důležitější, takže to s tím souhlasím, že prostě tyhle ty obstrukce a tak, že by se mělo spíš reálně makat teda, nekecáme, makáme, jak říká Babiš, no vidíš, to jsem si ani nenapsal, a oni kecají, a nemakají. Pak mě pobavil Babiš, to bylo na aktuálně v tom online streamu, jakoby textovým, z toho, co se děje. Co se natáčí, nějaký film, nebo co? Tak to byl někdy z jeho Twitteru, že on tam napsal, já nevidím tady trestnou kauzu, já vidím volby, za 45 dní jsou volby. Tak já nevím, no, jestli, tak jako z jeho optiky to tak je, ale to je plně k smíchu, jakoby, že všichni ostatní tam tu trestní kauzu vidí, ale já ji nevidím, takže není, jakoby, jo. To by mohl být trošku v tomhletom takhle empatický, nebo jako trošku vzít potaz názor těch jiných lidí a nějak ho trošku respektovat, jinak bude za takovýhleho arrogantního prostě kokota, no, ale spousta lidí na to slyší. Pak se mi líbilo, to tam vytáhne někdo z ANO, to nebyl Faltýnek asi, protože někdo obvinil ANO z obstrukcí, tak on tam někdy, ale nevím, kdo to byl, tak to ještě tak najdu. A že tam vytáhl nějaký stok papíru a říkal, tohle jsou obstrukce, tohle četl Kalousek, když se jednalo o vydání Parkanový, jo. Takže Kalousek, který to tam taky samozřejmě kritizoval a vystupuje proti Babišovi, tak má samozřejmě máslo na hlavě v tomhle taky, protože když se vydávala Parkanová, tak taky obstruovala, tak. A tak, to jsou ty zajímavosti. Ještě se vrátím k tomu Babišovi, jakoby proč on z toho tak furt dělá tu politickou pauzu a proč jakoby nechce, proč nechce se té imunity zdát jako dobrovolně a tak? Jo, on má tu mantru té politické kauzy, jo, no tak dobře. Ale podle mě jde taky o to, že furt tady myšlení té naší společnosti, a on to dobře vnímá, je to, že on, když by jakoby se nechal, kdyby řekl zbavte mě imunity, tak nějak na férovku, tak tím popře to, že to je ta politická kauza. Jo, on už se zatěl, že už prostě nechce se, jakoby, že to je politická kauza, že to jako nepřijme. A teď, kdyby na to přistoupil, tak prostě se tím tak jako trochu schodí, no. Takže ještě z této zaťatosti on musí ještě musí za to bojovat, no. A to asi se bude odvíjet i v těch dalších krocích, co budou pak potom následovat. No, aktuálně bylo dobré shrnutí jakoby těch dalších kroků, co bude následovat. A to je ta druhá část. Protože teďka oni hned, jak byli vydaný, tak vlastně můžou dostat to obvinění. Nebo je tím zahájeno to trestní řízení. A oni můžou dát do 3 dnů jakoby stížnost proti zahájení toho trestního řízení. Což nemá odkladný účinek.
Ale když státní zástupce rozhodne, že ta stížnost je oprávněná, tak se tím celý trestní řízení ruší. Jo. To je docela zajímavý exit point z tohohle procesu, ne to takhle. A na vyřízení tohohle má 30 dnů ten státní zástupce. Jo, a za 45 dní jsou volby, jak jsme si říkali. Takže se to pak asi moc nestihne. Ty dva budou asi pozvaný na výslech hnedka, Faltýnek s Babišem, kvůli tomu ta policie je chtěla vydat, jo. No jo, jenže oni můžou říct, že prostě nechtějí vypovídat, protože se neseznámili se spisem a za to tím jakoby odložit. A tady jakýkoliv odložení se stane, tak už se to do těch voleb prostě nestíhá. Takže opravdu se nabízí, proč to ty policajti dělali, když se to do těch voleb nestihne, no. Jenže oni, když si vyhodnotili, že už tam ten trestný čin je, tak musí jednat i hned, že jo, nemůžou se na tohle pohlížet, no. Když bude zvolený Faltýnek Babišem poslancem, tak v momentu složení poslaneckého slibu získávají zase imunitu. Takže kdyby se zase měli vydat, tak zase musí se sestavit mandátový imunitní výbor, ten musí vydat nějaký stanovisko, pak o tom musí jednat zase poslanecká sněmovna a zase ho znovu jakoby vydat. Jo? Takže celý tohle kolečko, který to může protáhnout, zase nějaký měsíce. Pak ale platí taky, že po těch 4 letech, jakoby když skončí mandát, tak zase může to stíhání pokračovat, což je otázka, jak by to bylo za ty 4 roky, jak by se to posunulo, jestli ta kauza by byla ještě dávala smysl a tak, jako i pro ty policajty asi jo. Ale zas platí, že by Babiš musel vlastně celý ty 4 roky být poslanec s tím, že by jakoby na něm visela jakási takováhle no, studa, to záleží, jak se to interpretuje. Že jakoby vládne, nebo je ve vládě, nebo je prostě poslanecký sněmovně s tím, že takhle furt na něj čeká to obvinění. Že se schovává za tu svoji imunitu, kterou vlastně ano, popírá. To jsem se nekoukal do toho nového programu, jak to tam s tou imunitu mají, jestli to mají jak minule. Nedivil bych se, kdyby jo. Protože to jsou stejně jenom keci, záleží, jak se pak chovají, že jo, to teď vidíme. Babiš se může stát i premiérem dokonce, jo. I když bude obviněný, protože bude prezident Zeman v tu chvíli. A ten už teďka řekl dopředu, že ho klidně premiérem udělá, když vyhraje volby. Nebo že udělá premiérem vítěze voleb a nehledě na to, jestli je obviněný nebo ne. Takže se může stát premiérem, ale pak je otázka, jestli si bude někdo vládnout, protože teď se snad už všichni potenciální takový ty rozumní strany vyjádřili, že s Babišem, buď ne s Babišem, anebo ne s někým, kdo je obviněný. Jo. To znám třeba taky Bělobrádek, ten říkal, že když se Babiš očistí, tak s ním klidně do vlády půjde, jenže teď říká, že když by byl obviněný, tak rozhodně ne, že prostě musí být očištěný. Že nemůže být takhle obviněný, takže jestli by vůbec měl s kým vládnout. Jenže tohle jsou zase ty sliby před volbama. A pak po těch volbách by se vidělo, jo, zrovna u těch lidovců, že jo, jak se říká, že jsou takový jako slizcí a jdou vždycky do vlády, tak třeba by na to nakonec přistoupili, no. Ale zároveň ano, prej už jakoby tak jakoby řeší, jak to teda udělat, aby s nima vůbec někdo chtěl vládnout. Jako jestli tam je scénář, že by fakt jako premiérem nebyl ten Babiš. Tak kdyby to pak byl? No jako já teď jsem se zase jakože fakt přemýšlím, jako jestli Stropnický nebo kdo. Nikdo to se tam moc jako nenabízí, to je právě ten problém, ano, že to je taková strana jednoho muže, no. Takže tohle bude zajímavý oříšek. To k tomu říct na závěr, kratoučký video dneska, to je jen takový pokec. Potřeba jsem si oddechnout trošku. Podle mě, jakoby, ne že bych mu to přál Babišovi, ale jakoby je to dobře, protože on asi v tom biznesu a tak mu ty věci fungovaly hladce, mohl to všechno řídit. A myslel si asi, jak spouknej tu politiku. A teď aspoň vidí, jaký to je jakoby oprus a jak to je jako těžký. A jak to nemá pod kontrolou hlavně. A právě v tom, jak to nemá pod kontrolou a jak musí to nějak řešit, tak se odkrývají ty jeho karty. On v situacích, kdy má ty situaci pod kontrolou, tak může hrát nějakou roli, nějakou masku mít nastavenou, nějak se tvářit a nějaký příběh vyprávět o sobě, mýtus. Ale jakmile ztrácí nad tím kontrolu, tak prostě už to přestane ovládat. Přestane se ovládat a jako vyjeví se nějaká jeho pravější podstata. Tak to, kdyby k tomu došlo, tak to je určitě dobře. No. Každopádně on teďka bude žonglovat s tím, to bude zajímavý, jako jestli to teda zdržovat, anebo naopak se snažit to uspíšit jakoby do těch voleb, aby to se třeba mohl očistit. Jo, protože když by teda zdržovali, jak jsem říkal, že by prostě dali tu stížnost a pak by řekli, že nebudou vypovídat, protože neznají spis, tak se to tím prostě do těch voleb zdrží a nevyřeší se to, protože získají tu imunitu. Ale kdyby třeba by se rozhodnul, zvlášť když si teda myslí, že jsou nevinný, že do toho půjdou, že nepodají tu stížnost,
stájní zástupce rozhodne jakoby relativně rychle, nebo ten by nerozhodoval tu, když by nebyla ta stížnost. Nechali by se vyslechnout, ale to jim stejně nedoporučují ty právníci. Jo. Ale jo, ale kdyby to takhle tlačil, tak se může leco stihnout. A třeba by se očistil před těma volbama, ale to je moc velký risk, do toho nepůjdou. Takže tak. Takže jak říkám, Babiš si to asi zasloužil, protože prostě to čapítnictví je fakt podezřelý, tyjo. Tak dobře, ať si klidně říká, že to je politická kauza a do toho ten Šumánek dali ty nahrávky z FAU, no to je zase něco jiného. Jasně, že se na ní tahají ty věci, ale když se to ví, že to jeho podnikání a tak, že to nebyl, že není žádný svatoušek, ty lidi to prostě o něm vědějí. A nevědějí to třeba ty jeho voliči, nebo jim to je jedno, ale prostě spousta lidí, a hlavně z toho zemědělského oboru, prostě to fakt vědějí, že to je takový ten predátor, jak říkal dědek. No. Takže to není žádný prostě milius a nedivím se, že na něj něco takového existuje a ať se teda obhájí, když si myslí, že to dělá správně. A i to, jak s těma dluhopisama, když to bylo takový chafér, tak konečně jakoby to musí řešit nějak trošku víc a klidně ať to ty volby ovlivní, protože prostě nechce, aby měl Babiš takovouhle sílu. Takže tak. Tak to je všechno. To koukáte, co? Teď to je krátký video. Zítra nemám home office, takže ještě možná něco střihnu po cestě. A tak, a pak zase víkend a další týden a furt okolo. Takže jo. Tady je tenhle úsek, který je vždycky tma, takže v tom se rozloučím. Takže se mějte, like, komentáři, tenhle svého uvážení a uvidíme se u dalšího videa. Čau!